To je jako fakt, nebo si děláte kozy? And so how much goes to the charity? Jaký kolega si vás splete s někým, se může stát spoustu věcí. A co se mi může stát? Já nevím, splete si vás s někým třeba. But I mean, it makes the kids happy. Máte nejlepší biznis, jaký může být tady. We showed you the taxi gang. We showed you the money exchange gang. We showed you the money hustle gang. But have you heard of the flashing balloon gang? Well, that's today's video. If you walk the streets of Prague at night, just like we do, you've probably noticed a lot of people selling and offering these flashy balloons. And they just recently popped up. Popped up balloons, nice. So we were curious, what's it all about? So we asked the guy, hey, how much do you sell the balloon for? 200. 200? Still euros. Ale můžu vám na ní dát So sometimes it's 400 crowns, sometimes it's 200. So we were kind of surprised that it's really expensive. Most people were, when they were buying it, surprised by the price. So we asked, why is it so expensive? 200 korun je to sbírka na děti, na pejsky, na kočičky, na koně. Pomáháme zvířatům, rostlinám, pejskám, kočičkům, tady pánovi. Vy pomáháte zvířatům, rostlinám, kočičkám, pejskům. Ano, a přírodě. A přírodě. Well, the money goes to a charity, and not just one, a list of charities. I had to write them down to read it for you. Give me a second here. The money goes to children homes, to dogs and cats, to clean the waters in our country, to clean the forests in our country, to help the elderly people, to help the horses, to fight the COVID-19, and to build houses that will help to run an organization that will help people in financial needs, and so on and so on. Wow, that's a lot. Vy podporujete úplně všechno. Přesně tak. To je hezký. A kolik to stojí ten balónek? 400. 400 korun stojí balónek. Wow. Tak ale zase kolik toho podporuje, že jo? I mean, let's be honest, this sounds like a really cool charity. They want to help the kids, they want to clean the forests, the waters, they want to help the horses. So we talked to some of the people that are selling the balloons, and some of them said that all of the profit goes to the charity. Takže 400 korun vám dám a vy to rozdělíte tady mezi ty organizace. Tak. Aha, všechno jim to jde. No jasně, všechno. Všechno jim to jde. To je hezký. And so how much goes to the charity? It go all, like. All of it? Some of them said that only 30% of the profit goes to the charity. No, takže 30% jde na pejsky, kočičky a tak. Doufám, že ano. A to běre kolik procent z jednoho balonku, když je za 200? Tak něco takového. Taky něco takového. And then we met this guy. Jste špion? Ne, já jsem novinář. Vy jste pane novinář. Jo. Běžte, tam. A vy teda nemáte žádný potvrzení, že to je na charitu? Ale proč? Tak mě to zajímá, já o tom natáčím, tak mě to jenom zajímá. To jste vy, jak natáčíte s tím velkým nosem? Já mám velký nos? To máte, no. Jo, vážně, to jsem rád. Is it really that big? I mean, a můžu teda vědět, na jakou charitu to jde? Co vám do toho? Mě to zajímá. No. Dáte peníze nějaký, přispějete na něco? No a Dobrý, jenom kolik stojí balónek? Dobrý, díky. Trápit tu normální chudý kluky nebo nějaký normální kluky, který si chtějí nějak vydělat? počkejte, a takže vy si vyděláváte nebo přispíváte na charitu? Tak přispíváme na charitu a samozřejmě si ji vyděláme, co darmo nikdo nic na to může, že jo? Chcete furt potkávat nějaký kolegové, může se stát... Víte, co si totiž myslím? Nějaký kolega si vás splete s někým, se může stát spoustu věcí. A co se mi může stát? Já nevím, splete si vás s někým třeba... A co se mi může stát? Já nevím, co. Tak mi to řekněte, co se mi může stát. Se vás někým... A stane se mi co? No budete spletenej. A stane se mi co? Co do mě vyzvídáš? Šašku. Co se mi stane? Šašku. Co se mi stane? Já nevím, co se vám stane. Takže vy asi úplně nepřispíváte na charitu, že jo? Well, this was really strange and it sent us into this spiral of not understanding of what's going on. So we talked to more sellers here on the square and I actually recognized one of the guys. Yep, it's a guy that used to take pictures with a snake here in Prague and was charging tourists 200 crowns or 10 euros for a picture. A my se známe. Jo, teď vy jste ten s tím hadem. Jo, přesně. Ale my děláme charitu teďka. A teďka děláte charitu? Jo. Had nebyl charita. Ne, had nebyl charita. Ani nebude. Ani nebude. So we looked up online this charity that is called The Real Life, if they have any sort of website. We found nothing. We only found a Facebook page with one picture, and on the paper they had, there were two pictures, one of a girl and one of a cat and a dog.
when we reverse searched it in Google, we found out that the girl is from an article, What Does Makeup Do to Your Kids? And the cat and dog is an article about how to treat your cat and a dog in the same house. We were standing here for a couple minutes, and during that time they sold a lot of balloons for a lot of money. So I was curious, where does the money go? They even showed me a picture of some dogs that are used by the city police, and apparently they bought them some food. But they also showed me a paper that is from the City Hall of Prague. So we reached out to the City Hall if they know how much money they're giving to the charity. And this is what we got as a reply from the City Hall. Starting from 4th of November 2020 till the end of this year, 2021, there was no evidence of any money. And according to the law, they will have to tell us the money that they sent to charity by the end of March in 2022. So I guess that's when we will find out, hopefully. And we also did some research on the company that's running the charity. And we found out that previously they were running visas to Russia. So we went to their office. And the company, Consultant Group Prague, that used to do visas for Russia, used to have their offices here, but according to other people living in this building, they've shut down months ago. And now it's just an empty office. No balloons. Dám vám 100 korun za balon. Dám vám 100 korun. Za stovku. Tak to jste byla úspěšná, slečno. But the sellers here on the square were super nice and they actually hooked us up with their boss. So we had a short chat with them about where does the money actually go. Nás hrozně zajímalo, my se snažíme zjistit, na jakou charitu jdou ty peníze z toho prodeje těch balonků. No třeba můžete, když kolega vám otevří desku, tak tam máme poděkování od útulku, od 2 útulků právě. Jo, to jsem viděl, od městské policie. Od městské policie taky, no. A tam, já jsem se ptal městské policie teď a oni mi říkali, že to bylo jako málo, že jste jim jenom, že nějaký jako pytle s jídlem pro psy. No peníze většinou nechtějí, takže my kupujeme krmivo. Víte co, můžete mě nadiktovat vaše číslo? Vám zavolá kolega, který má to na starosti. Dobře, tak moje číslo, já vám ho řeknu, můžu? Ano, prosím, Rubeš. Pane Rubeši, zdravím vás Černě. Dobře. Veřejné sbírky. Jste dali do nějakých útulků peníze, což vy i potvrzujete, a já jsem zjišťoval u městské policie, že to bylo teda jenom nějaký jako jídlo pro psy. Ano. Tak to byl jediný váš příspěvek. Ne. Takže jich bylo víc. Ano. Yes. Dobře. A můžu vědět třeba, v jaký finanční částce to bylo? Zhruba 28 000. 20. Pořili slečnou pod dětským domovem. Takže to je celková částka plus to psí žrádlo. Zatím ano. Jo. Protože já jsem teď tady chvilku stál a vlastně během chvilky se tady vybralo 3000 korun. A to jsem tady stál jako 10 minut s jedním balonkářem. Ze zákona veřejné sbírky vyplývá to, že my nemusíme podporovat hned po obdržení částky. My si tu částku můžeme i ukládat a podporovat třeba za půl roku, za rok. A když byste třeba řekl, že ze 100% peněz, který vyberete, tak kolik asi procent jde na tu pomoc těm charitám? 30%. 30%. Ale pan Vareník dřív dělal biznis s vízama do Ruska, to je správně? Proč se ptáte? Protože jsem zjistil, že ta firma měla nějaký exekuce, tak mě překvapilo, že od víz do Ruska firma, která má exekuce, se dostal na charitativní sbírky s prodejem balónků v centru Prahy. Zákon nezakazuje firmě, která má exekuce, vést veřejnou sbírku, jelikož veřejná sbírka v podstatě její financování nějak se netýká firmy. Jasně. A nebylo by dobrý mít to třeba na nějakém webu, jakože mít, já nevím, skutečný život.cz a tam mít prostě částky, které jste tam... K čemu? No, já většinou, když je nějaká charitativní sbírka,
která probíhá, tak je tam i napsaný, kam ty peníze jdou, aby ty lidi, kteří ty peníze vám dávají, aby to věděli. Při přispívání tu chvíli lidi se můžou podívat na to povolení od magistrátu, což si i všichni dělají a hned tam vidí ten transparentní účet a naše cíle, kam podporujeme. Asi se trošku točíme v kruhu. Já si myslím, že ty lidi hlavně si chtějí koupit balónek a ve chvíli, kdy se zeptají na cenu, tak jsou překvapení a v tu chvíli jim vaši zaměstnanci řeknou, že ty peníze jdou na charitu. 200 korun je to sbírka na děti, na pejsky, na kočičky, na koně. Tak ale zase kolik toho podporujeme, že jo? I'm surprised they were surprised that I was surprised that they don't have like a website where they would show where the money is going. I mean, any legit charity has such a thing. Here's our website, here's how much money we sent here and here and here. Here's how much money went to the horses, to cleaning the rivers, to cleaning the forests, and so on. It's quite simple now. So I really hope these guys will set up such a website so it will be transparent. Otherwise, it kind of looks weird. See, we have a law in Prague, or any major city in our country, that prohibits sales on the street. You can't just open up a stand and start selling coffee in front of a coffee place without legal permits. You can do it, although, if you're giving the money, or at least a portion of it, to charity. But I really hope these guys' initial intention with this was to help and not just to sell. A vy máte zapečetěnou kasičku? Vlastně. Jo, a můžu ji vidět? Vlastně. A tohle je pečeť teda? No je tam klasička, na který se nedostanu, že jo? Je zalepená, já se tam nedostanu, nemám to klíček nic. Jakože vy se... Počkejte, a ta kasička, to ji můžete otevřít, jako. A jak? To je zalepená, já se tam nedostanu. Ale zalepená vaší nálepkou. Ne, tý organizace. Té organizace. Tak chcete nebo nechci? By the way, we do not want to stop you from giving money to charity. I think it's very generous and we should, all of us, do it. For example, you can donate to People in Need, which is a big charity organization here in Czech Republic helping all around the world. And they have something called Real Gift. Almost sounds like real life. But on their website, if you buy a real gift, you see what they do with your money. If you send 100 crowns, you see what they do with it. If you send 1,000 crowns, you see where they help and what they do, and their actions are very transparent. So that was the crazy balloon story here from Prague. Honza and Janek with the big nose, the honest guides, hope to welcome you here in Prague very soon. Oh, you're still here? Well, I guess you're waiting for the Czech word at the end. I'm sorry, today we're gonna skip it. No, I'm just kidding. The Czech word at the end for today is blikající balónek. That's a flashing balloon. Blikající balónek. Tak co, vemete jeden? My už jsme se tady potkali jednou. Vemete jeden teda nebo? Balónek. No.